tenhle už máme, už více jak 14 dní v akci na hlavní straně za velice výhodnou cenu. A bylo mi jasný, že dokud nebude video a fotky, že se těžko prodá. O tom tvaru té čepele dostáváme samou chválu od zákazníků, který tyhle ty CRKTčka mají v různých velikostech a koncepcích, znamená třeba zavírací a podobně, nebo ty menší rejzly. Tady jakýsi klíč, rozbíječ oken. Každopádně je to pracant. Hned máte chuť si do něčeho seknout a zkusit si, jaký bude výsledek. Myslím si, že s dřevem si bude rozumět velice dobře. Tady ten zkrácený úchop pro drobnější práce, ořezávání a podobně. Moc pěkný pouzdro, takový jednoduchý. Bear Grylls by ho použil na, jako lopatku na hrabání v písku. Určitě by to vydrželo. Výhodou je, že se tam nůž dá uložit v obou polohách, takže se dá použít i pro leváky, v podstatě oboustranné. Což je taky výhoda.